si vezmu Krata nahory. Ten ubrousek, tak... Co? Dobrý už, krásný. No jak jste mluvila o tom dítěti na záchodě, tak mě no, to rozhodilo. No, já tomu rozumím. No a tak co, že říkala, že to by nebylo důstojné přistání? Ano, no tak mě přesunuli potom na takovou... přesunuli mě, protože to už člověk moc není schopen jako chodit v téhle poslední fázi, na takovou jako židličku, která má díru uprostřed, takže je to podobný tomu záchodu, akorát... Vy to popisujete tak nemilosrdně, že ono... My jsme tady jako citlivá společnost a chceme určitou líbeznost, tak jako musíte jo. na to brát tohle. Dobře, tak pardon. Jde o porod dítěte, to dítě se na tuhle show jednou může dívat na videu. Jistě, samozřejmě, no. A může vás žalovat za hrubý vyjadřování. O tom, jak jste se o tom porodu vyjadřovala, nebo že to není tak dostatečně vlídný. Ano. No ale čili to proběhlo všechno dobře. Ano. To je klasika, vy kojíte. Tak už tolik ne, to je pravda, tolik. Ale... No a tak vy máte vlastně úplně klasickou průpravu a teď teda ještě budete hrát a to dítě bude večer, protože váš manžel to režíruje, že jo? Ano. A bude hlídat on, nebo jak to bude? No, to je právě tak, jako se střídáme, nebo přijede třeba maminka moje, no. nebo sestra, nebo někdo. Maminka, tak pozor, to je taky taková stará móda, že ty rodiče hlídali potom jak psi. No, ale tak oni se na to těší, ne? Přeci, že mají ty vnoučata, no, hurá, no tak pozor, šup, pozor. Hlídej. Ne, pozor, ne, děkuju, to, dneska mami, jsem čet, že to, když od vás čeká matka vnoučata, tak už je taky genderový vydírání. Vážně? Aha. Protože ona nemůže vědět, jak se budete sexuálně vyvíjet. Ježišmar, to je na mě nějaký složitý, ale... to mám jenom ale... tak říkám, abyste věděla, co je za dveřma. Jo, takhle. No, ale zatím je to dobrý, je to za dveřma. No ne, ale tak to hlídání, a oni nepracují? Maminka nechodí do práce? Pracuje, no, jako je to složitý, navíc bydlí 800 kilometrů daleko. Jo, od no tak, tak, jako ona 800 kilometrů, těší se na vnouče, to chápu, no. ale 800 kiláků a z práce, no tak to jsou tam dvě podstatní překážky. To je blbý, no. Tak no. se snažíme teďka najít někoho. Jo, nějakou... jsme z toho venku, je vidět, že to takhle nejde, že jo? No, nejde to úplně pořád, no. No ne, vy jste si to představovali pořád, a co chudák maminka, by byla furt ve vlaku a u dítěte, no, to je taky pravda, no. Ne, tak, ale nabídla se, že přijede. A jo, dvakrát do roka tuto věc no. přijede. No tak ono se to taky změnilo, protože dřív ty lidi chodili do penze. No, a neměli přesně, no. Ona vždycky říká, že a teď ta babička na tom starém Bělidle, že jo, ono jí bylo 55 let. A... To je závadová literatura, to je, vůbec no. To je pravda, no. To je pohádka, že jo. Ale ohání se tím ty prarodiče, jakože. No prarodiče, protože to do nich hrvali na těch školách, ale to celý je zavádějící. To je opravdu pohádka, to není model. No, ale jak to máte s raním, tak vy jste hrála ve všem možném, všude možně, to jste přerušila. Vždycky herečky říkají, že si chtějí připravit tu kariéru, pak přesně termínově výhodně porodit a pak se zase vracet a tak. Tak vy jste jedna z těch, co už je v tom běhu, tak jak ono to pak jde? No tak co se týče večerního divadelního představení, tak to jsou 2 hodinky, to vždycky to někdo jako pohlídá, to je v pořádku, to se dá zvládnout. A co se týče zkoušení, to je trošičku náročné, jak říkám, já se k tomu teda nebudu vracet, abych mě potom Dorotka nežalovala potom později, tak má svůj herní koutek, bychom to takhle nazvat. Má doma herní koutek? Ne, tam přímo v té zkušebně. Jo, ve zkušebně má herní. Jo, hodili jste do kouta hračku. Tam to máš, tam si hraj, no. Nemačkej tomu to píská, no. No, neruš. A tak ona zatím půl dne jde, že jo, a pak si to vezme, tak to žmutla. Pak ji to hodíme někam jinam. Tak jinam, jo. No. Tak to je v podstatě se psem je to stejný, no. Tam se tomu říká aportování a ten pes to ještě přinese. Na rozdíl od toho dítěte, pes vám to přinese zpátky, no, ale to nevadí. Ale tak hlavně, že holčička si vyhraje, no ale tak to máte při zkoušení, ale to je divadlo, no a tak ono postupně, když bude nějaká práce, no tak jak to budete řešit, dáte jí do školky, do jeslí, no do jeslí ne. No, já zatím nevím, zatím to tak prochází, že je s námi a že jí to jako vyhovuje, ale obávám se, že přijde jednou taková situace. Takhle, některým to vyhovuje až do 45 potom. No, tak uvidíme, jak to bude. Tak ono, copak o to, maminka by byla ráda, jeho, kdyby už taky jeho. Si oblíkla oblečení, že jo, taky svatební nějaký a tak, ale... Ne, a ono to nesmíte stavět furt na tu svatbu. Jo. Musíte tam dávat najevo takový limity časový, ten čas je důležitý. Vkládejte tam slovo zatím, prozatím a takový, jo. aby bylo jasný, že i vy začínáte váhat.
Jasně, no, to je možná... Zatím, no. A začněte dávat do minulého času i tu svatbu, když jsem si tě chtěla vzít. Jo, takhle. Jasně, no jasně. Pamatuješ, loni, to jsem byla ještě zblblá. No ale ono to je taky, že člověk je ještě mladý nějak, že jo, aby potom v těch šatech svatebních nevypadal jako... No já vím, no, to nemůžete s ním probírat. Jasně, ale musíte tam dostat tu nejistotu i pro něj, on možná začne střílet ušima trošku, no. Zkusím, dobře. Jo? No, tak se tady já vám pak dám vědět, no. Ale já jsem koukal, to je zajímavé, vy jste z Novýho Strašecí? Ano. Tam já to mám spojený se zvláštním příběhem. My jsme tam když si dělali první výstavu na černo prodejnou jako keramiky a to bylo v Novým Strašecí, takže já to mám spojený jako takový důležitý místo v mém životě, i když to netrvalo dlouho. Bylo to jenom jeden večer. No ale vy jste byl v Novým Strašecí nějak nakladně nebo co, že jo, jste působil. Základno jsem hrál fotbal. Základno? No. Pak jste dělal zkoušky na Damu, kde vás systematicky nebrali. Ano. Což je vždycky vizitka toho, že by ve vás mohlo něco být. Já to považuji za kampaň. No, a taky oni nejsou zvyklí, jak já vždycky říkám, na osobnosti a individuality. A vy jste pak šel studovat do Brna teda. Pak jsem šel ještě studovat do Ústí nad Labem. Jo, vy jste šel do Ústí nad Labem, kde jste studoval peďák, že? No, historie, geografii. Vy jste mohl být učitel. A jakej? No. A co jste studoval? Historii? Historie, geografii, no. Rok? Rok. A to jste si dal jako přestávku? No, tak protože jsem čekal na ten další rok těch přijímaček, tak a vy jste teda hodně chtěl být herec? No, chtěl hodně. Jo. Tenkrát jo. No ne, ale jak se to stalo, jako to se vám líbilo, když jste na to koukal, jak herci hrajou, tak... Ne, já jsem o tom vůbec takhle nepřemýšlel, já jsem v podstatě jako v divadle jsem plival tou verzatilkou na ty herce. Jo, ty rejže. Na té základce, takže byl jsem jako normální fotbalista. Jo. Ale pak nějak jsem musel nechat fotbalu, tak jsem při gymnáziu navštívil dramatický spolek. Aha. Byla to láska na první pohled, no, a pak už jsem chtěl hodně, pak už jsem chtěl strašně moc. To je sympatický, že taky někdo takhle jak si při smyslech postaru bych řekl, tak jak si konvenčně. Já se vracím ke kořenům podobně. Ke kořenům, no. Taky. Nejlepší. A kde hledáte takhle v Brně kořeny večer? Spíš pivní kořeny nebo... Vinárnu, nebo co si tak no dá? Já teď moc do hospod nechodím, nebo respektive mám asi dvě, kdy už se zvykli na to, že Eda není za pípou, ale sedí za stolem, tak ty to tak nějak vnímají normálně už. No. A jinak se dávám v šatně, no. Jo, šefru hrajete? Mhm. Hodně? No tak třeba 25, 26 představení v měsíci. To je tvrdý. No to musíte opatrně, to není dobrý tolik představení. No není to dobrý, ale zase já jako mám furt kde brát. Jako... Takhle já myslel psychicky. Že to člověka vyčerpá psychicky. Tohle je dole hned. Oběhnete dvakrát baráka, jste šlang. No. Taky musíte šaty mít. No. Rozumíte? No tak vám šijou, no, já to kupuju. Je bandy, no, zkuste toho Bandyho, on to dělá tak jako pro takovýhle typy. Jo, pro takovýhle typy? No, že to vypadá, že určitě nevypadá hůř v tom člověk, jako spíš líp. A teď jsme zjistili, že to bude těsný dokonce. No. Což je výhodný, když je piatika nebo něco, tak něco se zvrhne a tak dále. Tak oblíkání taky dělá hodně, no. Nesmíte to hrát na to, že jako vám, to je jedno, je třeba něco schovat trošku někdy, no. Ale tak zas to by znamenalo, že jako si toho nějak jako člověk neváží, nebo... Jo, když do toho tolik investoval. No právě. Že... Jak to máte se Strebou, víte normálně, ne? Já jim úplně normálně. Úplně normálně, já jsem vás na to typoval. Že jo. Já se tím nějak jako já jim hrozně rád, no. Akorát, když mám hodně práce, tak nemám Močku, jo. Nemám moc chuť k jídlu, takže pak jako jím samozřejmě po nocích, když přijdu z divadla. Takhle zatím se o vás nebojím. Jo, ne. Že byste nějak vyhladověl? Ne, to ne. Ne, ale tak ono to je náročný. I když je to v komedii, je to vždycky náročný. A já sám s tím mám nulový zkušenosti. Vy jste začal vlastně hned v tomhle seriálu poměrně intenzivním sexuálním vstupem. Ano. U mě už to ani nehrozí.
Ale bylo to těžký, ne? No není to nic příjemného, samozřejmě. My jsme se fakt s tou Dominikou Bímovou skoro neznali, takže no, to není nic příjemného. Teda někdy je to lepší ještě, než se znát blbě třeba, jo? Že je, se jo. Nemáte rádi. To pak jako ono to přejde do kravata, do takových. Jako. Ale je to, lidi se ostýchají, že teď okolo je nějaký štáb, i když jaksi... On byl minimální ten štáb, zredukovaný. Jako Honza Prušinovský byl fakt citlivý v tomhle, takže se to točilo hned z rána, kdy ještě jako vlastně většina štábu spala. Jo a člověk sám i v tom hraní může mít pocit, že dospává. Jako, proto mi to nešlo třeba. Vám to nešlo? No jako... Nemělo, ale využil jsem to, že jsem byl unavený. Jo, takhle. Ne, ale tak je to, on si to málo kdo uvědomí, ono to je, má svůj nárok na mentalitu, jako není to snadný. Není to, fakt to není snadný, no, prostě, když přijdete v 5 ráno do velké kuchyně restaurační a před vás si klekne herečka, někdo zařve akce. Akce je to. Teď ještě, když se vlastně neznáte a nevíte, čeho je schopná. Jo. To je, no, to je na to se hodit marot, člověk. A tam někdo zaskočí. Ne, tak já to umím ocenit, protože si to umím představit a já jsem to pak viděl jenom jako svědek tedy. Tajně, protože nás všichni odháněli, ale vím sám, že to určitý nárok. A taky ty herečky bývají zkušenější, no tak, nebo oni ty ženy to nějak snášejí líp. To chlapa mě to vždycky přišlo, že to je ještě o něco těžší. Ale protože to, možná je to tím, že to ženské tělo je vlastně v zásadě krásný, takže není vlastně takový problém ho ukázat. Ale jo, to je pravda. Když si tam prostě stoupne 110-kilovej medvěd. Medvídek. Méďa, no. Ne, tak to je pravda, proto dneska všichni ty chlapi taky makají na tom těle, že jo? Všichni, ale. Já jsem byl loni plavat třeba. Ale... A myslím, že vy jste takový docela konverzačně zdatný, ne? Už vás štvu, že? Ne? Nemyslím si, tak uvažuji o té vaší budoucnosti, vidím ji velmi optimisticky. To jsem rád. A i bez těch fitek a těch zdravých výživ. Ne. Oni některý ženský chtějí úplně něco jiného. Úplně. Akorát víte, co je problém, jsem zjistil? Normálně se oblíct. Teď nemyslím oblek. Vždyť jsem vám to říkal. Ne, teď nemyslím oblek. Myslím koupit si normální kalhoty. Přijdete do obchodu a 90% věcí je slim fit. No co pak já si to můžu vzít, vypadám jak mrkev. Základ je stretch. Stretch, anebo regular. Musí to být roztahovat. Jinak si o to ani nedostat. Taky, druhá věc je, to vám musí kupovat ta žena. Jo. To, no tak máme koupíte, bod dva. To, když si koupíte sám, vždycky řekne, že jste oblečený jak debil. Protože to nevyhovuje tomu jejímu. Ona si vás postrojí. Mm-hmm. Já jsem teďka říkal kamarádce, že si jdu koupit kalhoty. A říká, jdeš se mnou? Říká, ne, ty to zvládnu, umím si přece koupit kalhoty. A pak jsem přišel, ukazoval jsem jí a ona, a teď jsou to úplně ty samý, co máš na sobě. Říkám, já vím, já jsem si kvůli tomu nemusel zkoušet. No. Já jsem si kalhoty objednával poštou po 5. Jistě. Přišel balík, já to dal do skříně a bral se 1, 2, 3, 4, 5. No. Všecko to, ženy vám to zakážou tohle, všechno. Jo. A to jsou jako kontroly někdy. A co ještě? Máte něco ještě, aby jsme se potěšili navzájem? Protože dneska ty nedostatky, to musíte najít opravdu důvěrného partnera. Že? Jak jsou všichni v tom fitku a všem. Co bych tak ještě našel? Propadlá klemba. Počkejte, to jdete nějakých odborností. Myslíte, kde? Na noze teda. Na noze. Jako paní maskerka nic neříkala, když mě česala, ale... No, ne, já jsem se legi, jestli já vůbec klembu mám. Jsem si říkal, má propadnou, já jim nemám. Že
že bych si musel požádat o novou klembu, ale no tak propadla, to jste už ale puntíčkář. No, tak jako... A sport jako teda nějaký děláte trošku někdy? No ještě si občas zahraju fotbal, ale fotbal, jo. Strašně málo, no. Tenis nemůžu vůbec, to nejde. Hmm. Já mám jako, nebo ono by to určitě šlo, kdybych trefil kurt, ale... Ale to se mi ještě nepovedlo nikdy. Nepovedlo? Ne. Ale už jsem jednou se zúčastnil tenisového turnaje. Sedl jsem si na Empire a začal jsem rozhodovat zápas našeho pana ředitele divadelního. Byl to finálový zápas s jiným panem ředitelem. A když jsem hlásil, že Hingisová vede na Čalke 16-1, tak mě sesadili a od té doby jsem tam nebyl. A liší se nějak ta ruská, americká liga? Jo, hodně se liší. Jo. U tím, že v Rusku je profesionální. Já jsem v Americe hrála středoškolskou a na vysoké škole. Aha. A má Amerika už profesionální? Pracují na tom. Pracují na tom, ale Rusové to měli dřív, že jo? Rusové to měli dřív. A oni vás vlastně přetáhli z té Ameriky? Dá se říct, že ano. Jo. A vy jste šla do Petrohradu nebo kam, že? Jo, původně jsem šla do Petrohradu. Do Petrohradu. V roce 2013. 2013. A teďko hrajete za UF, nebo jak se to jmenuje? UFA. UFA. Ale tým se jmenuje Agidel. Cože? Agidel. Agidel? Mhm. Ještě takový to měkký L na konci, to taky nevím. Agidel? Mhm. Mám to pojel líp určitě. Co je Agidel? To je řeka v UFA. To je řeka? Mhm. Agidel? No já můžu říkat Agidel, ne? Můžete. Bejvo, tyhle ty, co jsou schopní takhle být sami? Mhm. V tom, pokud teda se nestratí úplně tam, tak mývají takhle to. A vy jste tam ještě nebyla u něj na návštěvě? U něj ne, byla jsem u něj v Huno, to je zase vesnice, kde se manžel narodil a vyrůstal. A vlastně tatínek manžela tam jezdí a tě občas taky. A vy pocházíte odkud v Česku? Z Kutné Hory. Hory. A vzala jste manžela do Kutné Hory? Jo, už tak čuměl, ne? Asi. No, hodně. Uviděl město, ne? No, nádherný. No. A to... tak po té Americe to byl protipol úplnej, ne? No, byl to obrovský rozdíl, hlavně v tom plánování, kde já jsem byla zvyklá z Ameriky, že dostaneme program na celý rok, a ať jsou to zkoušky, ať jsou to tréninky. A, no, time schedule, všechno jo, bylo, jo, že jo? Přesně tak. A tady dostaneme program na 2 dny a člověk si nemůže plánovat nic jiného a pak je to ještě 3x změní. Oni nevědí, jestli Rusko nepadne, no, tak nemá cenu. A na druhou stranu to pro vás byl asi dobrý odpočinek a relax, ne? Z toho plánovaného rozvrhu přejít do tohoto zvolněného časoprostoru. Původně ano, protože jsem nemusela řešit nic jiného v životě. Ne. Pak teda člověk chce plánovat, když jsem potkala tenkrát ještě přítele, tak jo, chce plánovat nějakou schůzku, jenom... ale vlastně nemůže, protože nevíme, jestli nám trenér řekne, teď máme povinný video nebo nějakou procházku. Nebo no a jaká je ta úroveň podle vás tamto? Hokej, tak to by měla být dobrá, ne? Jo, určitě je dobrá ta úroveň hokeje a hlavně se snaží to pořád zlepšovat, takže už jenom v porovnání od prvního roku, kdy jsem tam přišla, tak teď je to o dost lepší, jsou zápasy kvalitnější. No tak to víte, člověk vždycky bádá potom, proč to někdo dělá, to je pravda, že při určitý míře... Nemají postranní úmysly, nebojte. Ne, až při určitý míře bohatství už to pak nehraje takovou roli. No a jak to máte jako v ženským hokeji s tou kondicí, jak dlouho taky můžete hrát hokej? Takhle ho hrajete profesionálně. Mm-hmm. No. To taky závisí člověk od člověka. Máme v lize hráčku z Finska, který snad je 38. A ve Finsku hrajou dost ženský hokej? Mm. Jo. No, tam mají i, jako přibližují se nejvíc Americe a Kanadě, co jsou vlastně nejlepší týmy na světě zatím. Jo. Teda Finsko, dá se říct, že letos vyhrálo. Finsko. A jak jsme na tom my? My jsme letos měli šanci postoupit do té A skupiny, už jo? Mm-hmm. Byli jsme tomu blízko, byli jsme 6. Vlastně vyhráli jsme naši B skupinu, která je v top divizi, což je vlastně jedna skupina rozdělená na 2 skupiny. A no zrovna jsme neporazili to Finsko. A tam bychom potřebovali postoupit, ne? No bychom potřebovali, no. No, protože... Tak nám se... domluvte nějaký třeba zápasy v televizi a pak se zlepší ta podpora ženského hokeje, lidi na to budou koukat. No, jsme pozvali sem proto. No, tak to je začátek, můžeme ještě dál pokračovat. To děláme proto, aby jsme postoupili. To je to super. No, ale protože to zase zvedne podporu potom, mm-hmm. když budete hrát za Ačko. No. Budeme se snažit. Kde je fáčku? Kanada? Kanada, Amerika, Švýcarsko, Rusko. A Švýcarsko je fáčku, jo? Mm, oni měli trošku štěstí. Mm. A ve Finsku jste hrála taky? Pár zápasů. My jsme tam jezdili na soustředění, když jsem byla v Petrohradě. A ve Finsku hrajou všichni hokej, že jo? Já myslím, že jo. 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 Tak to už jsem doma. No ale takže vy se moc nejezdíte teda?
do Česka? Letos jsem tady byla vlastně v prosinci a teďka v létě moc ne. Loni jsem tady byla víckrát. To záleží, jak máme rozpis. No a myslíte na to, až pak nebudete hrát hokej, tak budete celý den lítat po UFě? Spíš po Petrohradu. A Petrohrad je krásný, že? Krásný, no. A tak plánujete, že když tam byste žili tam, jo? Pokud se to podaří, tak. A v Americe ne? Ne, tam nás to vůbec neláká. No jsme si oba užili dost. Jo. Zkuste Česko, taky dobře. Jo, tak jo. Zkusíme to. No tak, kdy jste byla na posevhoře? Předevčírem, v neděli. Jo. Co jste tomu říkala? Moc se toho nezměnilo, pořád všechno stejný. To je krásný město. Krásný, no. No. Ale je pravda, že už je dlouho krásný. Jako nerad bych ho srovnával s UFO. To by asi nemělo cenu. No, ale ne, tak já myslím, že byste mohli, tak on tady byl málo asi, pan manžel, ne? Pan manžel tady byl hodně. Jo. My jezdíme sem každý rok, většinou na Vánoce, vlastně letos to nevyšlo, a v létě. No dobře, ale tak když pak nebudete rád hokej, budete v Petrohradě, on bude učit anglicky. A vy jste vlastně vystudovala v Americe, ano. Že jo? Mezinárodní vztahy, nebo jo. To jsem si všiml, to je teď taková móda. To nevím, jestli teďka to je móda, no. Mě to zajímalo. Vás to zajímalo, tak to je jiný, no. Vždycky nějaká holka, když se ptám, co byste tam říkala, asi mezinárodní vztahy. A já říkám, nevím, je to dobrý, ne. Že jako budou vypadat učeně, nebo co, nevím. Ale tak, když vás to zajímalo, jak to je rozdíl? No, nevím, jestli úplně v té sféře budu někdy pracovat, ale zajímalo mě to, chtěla jsem se o tom dozvědět víc. No a vystudovala jste to, no, takže to nějaká práce se najde, ne? No, minimálně. Jo, spíš. Nevím, jestli úplně, mě to teďka zajímá, mě to zajímalo. Tenkrát jsem byla na vysoké škole a hlavně jsem se nemohla rozhodnout, co chci studovat. Jsem většině tak pendlovala mezi různýma zaměřeníma, což v Americe jde, bohužel, takže jsem si ve třetíku měnila zaměření. Aha. A původně jsem měla, nevím přesně, jak i komerce, organizace a management, něco v tom smyslu. Aha, to jste měla původně. To jsem měla původně. A vy jste tam dostala stipendium na ten hokej, ne? Já jsem vlastně stipendium finanční pomoci, já jsem chodila na Brown, což je Ivy League škola a ty nemůžou dávat sportovní stipendia, takže aha. Dá se říct, že to bylo za hokej, ale oficiálně to nebylo za hokej, musela jsem. Nejde se to proti pravidlům. Takže. Jo, to je proti pravidlům podporovat jenom kvůli tomu, že jste člověk, sportovec. Jo, jo. Na těchto vlastně 6-7 školách to tak je, mají takový pravidla. Pravidla. No ale tak ono vlastně se nemáte čeho obávat, vy jste jedna z nejkvalifikovanějších hokejistek v zemi tady. Teda tady moc nejste, ale ne. UFA? UFA, ano. Co to říkáte dobře. Vy se to plete s UEFA. To mně přijde těžší říct UEFA než UFA. UEFA je těžší, ale my to tady používáme častěji. Jo, tak jo. To pardon. UFU jsem slyšel dneska poprvé v životě, to se přiznám. Protože jako večer před spaním si nelistuju v Atlase. Ale ne, tak vy jste jedna z velmi kvalifikovaných hokejistek, i z hokejistů. Jo. No. No, měl jste tady nějaký hokejisty? Míváte často asi, že? No. No míváme, no ale tak znáte to, ty hokejisti jako, ty neměli ani šanci také studovat, ty hrajou furt jak steklí a pak to skončí a pak to zkoušejí v něčem. Právě, že u těch holek není úplně ta viděna toho, vydělat si sportem, takže mít k tomuto studium. A co tam je ještě nejvýraznější rozdíl třeba v tom ženském hokeji proti chlapským? Třeba v šatnách? Šatny jsou stejný. Jo. Skoro vypadáme trošku jinak. Vy už se mnou mluvíte jako s blbem rovnou. To bych si nedovolila. Takže já se vám chtěl říct, že jsem o tom slyšel, že ženy vypadají jinak. No a fauly a takový ty naražení na mantinel, to se může? To se nemůže. To jsou vlastně stejný pravidla jako u mužů, co se týče nějakých prostěků, naražení. Ale bodyček je zakázaný, jo? Jo, ale kontakt tělem je povolený, takže vždycky kontakt tělem je povolený. Záleží na rozhodčí, jak to uzná za vhodný. Jak to uzná. Musíte mít mřížky, to je druhý rozdíl. A co ještě? Vlastně ta rychlost toho hokeje, že chlapský hokej je rychlejší. No, to je jasný. A to je tak všechno? Tím žádnej gender nepohne. I když, no a prosím vás, vy jako hokejistka trpíte taky, máte úrazy nějaký hokejový? Tak musím to zaklapat, mě se zatím vyhýbají. Jo. Ale stává se to určitě v tom hokeji. Tak oni ty holky, když od vás dostanou ránu, ne, tak odlítnou, ne? Docela jo, já jsem trošku větší na holku i na hokejistku, takže jo. Často se to stává. To vás baví, ne, že jdete a oni lítají okolo? No, to mě hodně baví, když mě rozhodčí nevyloučí. Když vás nevyloučí.